Je jedním ze 7 dětí slavného skladatele a bohéma Petra Hábky. Narodila se v italském Římě, kde žila do svých 28 let. Pak se přestěhovala do Čech, aby mohla se svým tehdy už nemocným otcem být. Po něm také zdědila umělecké geny. Naším hostem je zpěvačka Petra Hábková. Petro, vítej. Dobrý den. Petro, před 10 lety si přijela do České republiky. Nelituješ toho? Ne. Měla bych. Já nevím, to musíš vidět ty. My tady máme dneska ve studiu i tvou malou dceru Leu. Ano, já jsem jí chtěla ukázat, ale ona si dělá, přijde. Co chce. No, tak. Geny se samozřejmě dědí. Tak jako tvoje dcera je po kom spíš? Po tobě nebo po tatínkovi? No, moje dcera vypadá jako její tatínek, ale povahu má bohužel po mně. A jak je to u tebe? Ty jsi víc táta nebo máma? Já vypadám jako něco mezi ně a a povahu mám asi taky bohužel po tatínkovi, no tak. Ty jsi rodila Italka, ač by to někdo neřekl, ale pociťuješ v sobě tu italskou krev? No, italskou krev mít nemůžu, protože mám samý rakouský a český předky, ale ta povaha asi tam je, když tam člověk vyrůstal. Já jsem jediný, na co jsem přišla, co mě tady strašně vyhovuje, je, že jsem celý život se trápila, protože všichni chodili pozdě a já jsem prostě asi jako, já jsem zdejší. Italové jsou jako na tom jak v tomhletom? Že ta čtvrthodinka těch 20 minut se vždycky odpustí, že to je v pohodě a mě to pije krev šíleně. Já vždycky celý život se strašně snažím, aby nikdo na mě nikdy nečekal a právě v tomhletom mě vyhovuje ta Praha. Takže proto nelituješ, že jsi se přestěhovala? No to proto ne. Ale najednou jsem si uvědomila, že sem vlastně patřím, protože ta přesnost je zdejší a není italská. Loni to bylo 5 let, co tatínek zemřel. No. Ty jsi se vlastně přestěhovala do Čech primárně proto, aby jsi byla s ním? Aby jsi se o něj starala? Ne, abych se o něj starala. To ještě nebylo, ne? Tak. Ještě to Já tak jsem nebylo? Se přestěhovala do Čech, protože jsem chtěla být s ním. A pak se to nějak semlelo, že onemocněl a pak už nebyla cesta zpět, že, ale já jsem sem jezdila strašně ráda a vždycky jsem Prahu milovala a vždycky tu byla zábava a když jsem byla mladá, to už to můžu říkat, když jsem byla mladá, tak jsem brala samý party kamarádů a vždycky tady prostě byla fakt zábava, tak jsem si říkala, že až dostuduju, tak to zkusím a ono to vyšlo. U něj se po jedné operaci projevila Alzheimerova choroba. Ona už tam byla? Jenom, že jsme nevěděli, jak moc je to vážný. No. Jak se to projevilo? Ty jsi mi kdysi říkala jednu takovou vtipnou historku, že jel pro toaletní papír a přivez 300 balíků. Ono to byly žárovky a žárovky. Ještě jich mám 200 doma. No, ono se to, kdybych tenkrát věděla ty věci, co vím dneska, tak bych mu mohla pomoct, nebo kdyby jsme to všichni věděli. Kdyby nějaký tyhle ty známky se objevily u kamarádů nebo u mámy, tak už velmi dobře vím, jaký má být postup. Ale prostě někdy měl úplně špatný chvilky, že nevěděli, jestli si zamíchal kafe, což může být to věkem, znám, ale což může být kocovinou nebo roztržitostí, ale ono to bylo čím dál čím častěji a byla to teda ta choroba. Ano, tady mě někdo volá. No, to je tvoje dcera, kterou tady slyšíme. Dobře, ale vy jste poměrně úspěšně tajili, nebo dařilo se vám tajit i před médiama, že tatínek onemocněl. Jak jste to dokázali? To přece není úplně běžný. No, on měl pověst, že občas se dobře napije. Neliže chlastá. A tím se dalo smáznout docela hodně věcí. No a když já nebo kamarádi, nebo ostatní děti, nebo partnerka, když jsme seděli někde ve společnosti a táta zrovna udělal něco, chtěl si třeba cigárem zamíchat to kafe, tak rychle někdo z nás to odmás, aby si toho nikdo nevšiml. Vy jste to maskovali tak zdárně, že ani novináři neměli podezření, prostě přikládali to tomu jeho bohemství a lásce k alkoholu. Asi jo, protože asi to tak vyšlo. Kdy nastal ten zlom, kdy se to v těch médiích objevilo? Když skončil v té nemocnici, mám dojem. No. Takže potom se to rozjelo. Ale hlavně byl hospitalizován v Bohnicích, což je asi úplně jasný. Mm-hmm. Ale tam jsme ho taky docela dlouho tajili a ten personál nám docela pomáhal s tím, že byl na ženským pavilonu třeba, aby ho nenašli, ale prostě už se to vědělo. Ale já jsem si furt říkala, teď se nemá za co stydět, pane Bože, teď je to nemoc. No jistě. No. Změnila ho ta nemoc hodně? Nebo byly věci, v čem se hodně změnil, tak
Ne, nemyslím si, že by byly věci, v čem se hodně změnil, ale ty dobrý i špatný vlastnosti byly třeba na 100x navýšený. A pak byly dny, kdy prostě to vůbec nebyl on. Ty nejsi jenom dcerou Petra Hapky, ale maminky Zory Uli Kesslerové, herečky, která s ním byla 16 let. To asi nebylo jednoduché manželství. No já bych si takovýho chlapa nevybrala domů teda. Jak spolu vydrželi? Že spolu vůbec vydrželi? No, oni právě nebyli spolu 24 hodin denně. Oni cestovali, teda máma spíš cestovala do Itálie a zpátky a mě taky tahala sebou jako kočka koťata, takže vlastně oni se vídali vždycky pár měsíců a pak byla zase pár měsíců výluka. Říká se výluka, neříká se? Tak v podstatě můžeme říct výluka, ano. A tak nějak jim to někdy klapalo a někdy ne. Táta byl... Ale máma to dotáhla do dokonalosti a loni oslavila 30. výročí s partnerem, což mě dělal vlastního tátu. A oni spolu nežijou, takže něco na tom asi bude. Je takhle. Hmm. Táta byl asi hodně komplikovaná osobnost. To já ani nedokážu říct. Já to nedokážu říct, ale můj muž, když se hádáme, tak říká, že to je jako žít s mým fotrem a že prej to není jednoduchý. No tak asi to jednoduchý není, ale já to fakt nevím. Kromě poslední partnerky Petra Hapky, Olinky, se o něj ale starala vlastně s tebou i maminka. Přesto všechno, že spolu fakticky nebyli. Tam nebyla žádná zášť ke konci života. No ke konci už ne, to si nějak vyříkali, nějak si to... Ale hlavně, když se něco vážného stane, když je něco vážného, tak prostě všechny ty blbosti jdou snad pryč, ne? Nebo u mnoha lidí to tak bývá, u někoho ne? U mě to tak je a u mámy taky. A ta vždycky, když přijela, tak mě pomohla a dokázala ho rozveselit, což mě už se pak nedařilo. Já jsem říkal to, že ty jsi zdědila jeho umělecké geny. Věnuješ se hudbě, zpěvu. Jakou jeho písničku máš nejraději? Podle nálady. A tahle otázka padá skoro po každý a já po každý prostě neumím vůbec říct odpověď, protože když jsem smutná, tak je to nějaká, když jsem veselá, tak je to nějaká jiná. Ty, co zpívám, samozřejmě mě dávají jiné emoce, než ty, co poslouchám, ale to, co mě vždycky strašně rozesměje a vždycky si to pustím, a nebo vždycky se zastavím, abych si to poslechla, je Hospůdka páté cenové skupiny. To je taková ta naše domácí. No. To vypovídá o něčem? To vypovídá o něčem, no. Ty sama textaření a skládání hudby věnuješ se nějak? Já jsem napsala pár textů v italštině, protože čeština není můj jazyk a docela to fungovalo, ale vždycky pod strašným nátlakem a vždycky jsem řešila nějaký cizí průser. Takže to se mi asi daří. Ale že bych si sedla a věnovala se tomu, to asi ne. Vždyť jsem na to dobrý lidi, kteří to dělají jako řemeslo, proč bych se jim do toho pletla. A s takovýmhle příjmením dávat se do skládání by byla asi dost těžká sebevražda, bych řekla. Vydala jsi desku nedávno, tam jsou některé věci o tatínka. Tam jsou všechny věci nebo o tatínka. Všechny o tatínka, čili čistě o tatínka. Čistě, ano. Chystáš nějakou svoji vlastní? Já nechystám vůbec nic, já vždycky jenom čekám, až mi něco spadne z nebe a začne se to řešit samo. To mám taky bohužel po tátovi. Bohemství, ano. Za prvé jsem strašně líná a za druhý mám roční holčičku, takže teďka se fakt jako nedá přemýšlet o ničem, ale já jsem, vždycky říkám, já jsem pro každou srandu. Takže když přijde od někať nápad nebo input, třeba i ode mě, tak samozřejmě bych chtěla udělat další. A taky trochu o něčem jiném. Jako třeba o mně. Ty jsi se přičichla i k herectví svého to bylo, času. To byla první volba moje. Aha. A proč se tomu nevěnuješ? Protože zase něco se stalo v životě, že jsem... Že tady máme. Ale dobrý večer. Něco se stalo v životě, že jsem toho musela nechat. A pak už zase nebyla příležitost se k tomu vrátit. Ale když kamarád točil studentský film, tak si mě pozval a taky jsem tam štěkla. Si říkám vždycky, že strašně ráda štěknu. A já nevím, jestli se to může říct, ale všichni říkají, že jak se umím tvářit jako prdel já, tak to neumí nikdo. Tak mě když potřebuju zlou nějakou ženskou, tak mě zavolej. Mě mrzí osobně, že když jsou od odchodu tvýho tatínka různý vzpomínkový akce,
a jsou zaštítěni jménem Petr Hapka, tak tam nikdy není Petra Hapková. Proč? A víš, že já nevím. Ale párkrát jsem byla samozřejmě, ale tak... Ty velký O2 arény a podobný, který dělá pan Horáček? No, já se obávám, a jako to je moje myšlenka, že já kdybych vstoupila před plnou O2 arénu, tak bych se asi sesypala. A já mám dojem, že Michal to ví. Jako, proč by to dělal, když tam jsou hvězdy, které zpívají tátové písničky Léta letoucí a nějaká dcera, která se zrovna vrátila jako a zpívá, tak... No proč ne, že? Ne, já si myslím, že do té O2 arény bych nepatřila a ani bych se tam necítila dobře. Takhle. Ale když to bylo třeba v divadle Studio 2, tak tam už jsem se cítila dobře, byla jsem pozvána, zaspívala jsem a bylo to nádherný. Jezdíš na hrob tatínka, radíš se s ním takzvaně často? Na hrob nejezdím, protože mi tam špatně od žaludku. Já vždycky jenom, když projedu kolem letiště, kam jezdím poměrně často, tak už se mi sevře a na hrobu jsem byla asi 3x nebo 4x. A táta tam není. Já ho tam necítím, on tam prostě není. Na hrob nejezdíš a co dům na Okoři, kde táta vlastně celá léta žil? Táta tam straší. To myslíš vážně? Já to myslím naprosto vážně. Takže proto se ten dům neprodal ještě? Já si myslím, že jo. On si vybere někoho, až ho bude chtít. Máš tady malou dceru Leu. Chtěla by si, aby šla dál v těch šlépějích uměleckých, nebo je ti to jedno? Není mi to jedno, ale jelikož hrozně moc věcí se změnilo, já jsem říkala věci ještě v těhotenství, nebo já jsem hlavně nechtěla děti, že? Ano. A pak se všechno mění a jak jsem říkala, že tohle nikdy nebudu dělat, tak samozřejmě to dělám. A jak jsem říkala, že nikdy nebudu nutit do ničeho, tak nutit asi ne, ale líbilo by se mi, kdyby to pokračovalo nějak. Evidentně je technicky zdatná, protože ten mikrofon baví. Ne, ale se všech hraček, co má doma, jí nejvíc hraje baví piano a bicí. Takže tam je rozhodnuto. Takže tam je rozhodnuto. No. Taková zpívající bubenice, těch moc není. Tvojí manžel se věnuje taky hudbě, Dušan. Můj manžel je bubeník. A navíc bubeník, takže no. To má... Proto máme bicí doma. Ne, bicí doma nemáme, protože se mi nehodí do interiéru, ale spousta těch malých věcí, jo, a ty miluje, no. Jaký má Petra Hapková sny a přání, plány do budoucna? Plány do budoucna nemám, protože se řídím tím, že člověk plánuje a Bůh se směje. Ne, že bych byla nějak extra věřící, ale vždycky, když jsem něco plánovala, tak to dopadlo špatně, nebo to nedopadlo vůbec. A vždycky, když jsem čekala, až se něco stane, a nebo přišla náhoda, tak to bylo vlastně nejlepší rozhodnutí. Takže já neplánuju nic. A čekám, co se bude dít. Teď se věnuješ dceři a až povyroste, hodláš se vrátit na koncertní pódia? Já jsem nikdy nepřestala šlapat na koncertních pódiích. Já jsem první koncert měla 3 týdny pro porodu. Za prvé nemám nárok na mateřskou, protože jak jsem tady nežila, tak jsem si neplatila sociální, takže já žádnou mateřskou nemám. A za druhý jsem ten typ člověka, který by se doma jenom s dítětem úplně zbláznil. Mm-hmm. Jo, já potřebuju lidi, potřebuju dospělí lidi teda. Je mi to jasný. A bez toho zpívání neumím být. A doma v obyváku to není ono, že jo. Takže já koncertuju míň, ale koncertuju stále a radostně. A naopak se moc těším vždycky, že vypadnu mezi ty lidi a že ze sebe vyspívám ty věci. A když je zájezd, tak se dokonce vyspím v tom autě. Další deska bude? Připravuješ nějakou? No snad jo, no. Co to je snad? To je snad, že ještě pořád není dost věcí, které by úplně sedly. Je málo textařů, je málo hudebníků a já si teda připadám strašně náročná a vybíravá, ale ta laťka je tak vysoko u nás doma, že to ani asi jinak nejde. Tak až něco přijde a praští mě to... Tak to bude. Tak to bude. Tak já ti přeju, aby to bylo, hlavně aby to bylo. Přeju hodně úspěchu, přeju hodně zdraví, hodně radosti. Aby si se nenudila, to se určitě nenudí. To se doma neděje. A aby se ti splnilo všechno, co si přeješ. Ale děkuju. A děkuju, že jsi přišla, že jste přišli. Já děkuju za pozvání. To byla zpěvačka Petra Hapková.